Nazdárek pařmení, vítám vás u po dlouhé době na streamečku. Čau, čau. Darko Ram tady je, čus, čus. Tohle se vymažu, tohle nechci. Jsem ve škole se Šmahonkem. Prehardíte školičku. No já dáme chvíli streameček, tak do 12 a pak musím jít makat. Kikino, zavřeš už to okno, prosím. Jak nestíhal jsem, měl jsem práci, vůbec nestíhám. Dneska ráno jsem říkal, jo, nařídím si budíka, stanu brzo. Dáme streameček a pak jsem ho típnul a game over. Už mi nejde sluchátka. Dobra. Aha. Ty pičo. A teď jsem malem ohluch. Neslyším tě moc, protože všichni řvou, takže ryb. Super spolužáci. No, každopádně... Nazdar Karovec, čusen. Měl by fungovat ten bot a měl by psát tu soutěž i o tom Battle Passu, ale myslím, že po 5 minutách. Teď Smahounek sedím vedle Darko Ram. Hehe. Já myslím, že sedíš vedle Smahounka. Jak se mám? Na piču, venku je krásně, svítí sluníčko a člověk by chtěl taky jít na chvíli ven, jenže já tak maximálně půjdu zase do práce, takže budu zase zavřenej. Fny je teď hodně divný, ne právě, že nejvíc cool a myslel jsem, že to bude jednodušší, když tam je teďka bez toho stavění, jenže on zase nějak není tak lehký jako. Počkat, ještě se podíváme do toho shopu. Není to tak lehký, jak jsem si představoval, že prostě naběhneš jako ve Warzone, plesk a easy peasy, dáš mu šiton a je to. Nedá se stavět, no právě. A to je zase úplně něco novýho, že jo. Hele, podle mě... Teďka momentálně tryhardi hrajou jenom arény, víceméně si myslím. A normální lidi, co hrajou prostě Battle Royale bez stavění, tak si to šli zahrát. Viděl jsem i některý streameři, který prostě vůbec Fortnite nehrajou a šli si to zahrát. Jo. Prostě serou to stavení, protože my jako za starých časů jsme prostě zvyklí už prostě na ty klasické střílečky. A když přišlo s tímhle stavením, vy jako nová generace, co jdete do toho, tak vy se do toho hnedka dostanete a říkáte si, teď já jsem dával, vole, edit, triple edit, vole, ani ne za 2 dny, vole. A... My ze starší školy na hry už prostě nemáme, si myslím, ty vole, takovou svalovou paměť hnedka, jako když si pamatuju, když mě bylo míň a hrál jsem hry, tak jsem si hry zapamatoval hned rychle a učil jsem se je. A teď kurva zapnu tohle se stavěním a prostě furt se nemůžu do toho dostat. Ale mě to baví, já se chci do toho dostat a nejde to. Asi možná by měla nastoupit klávesnice a myš a učit se na tom jedině. Jí, opat to hrál. A ty ten hraje lolko jenom ne.
Já Opata moc neznám. Jo, já jsem nechodil na něho, na jeho streamy, já nevím, neznám ho jako takhle. Nevím. Ale říkali, že byl prej to, nevím no. Někdo si mě chce invite, no. Kdo tady je? Kdo tady se chce joinout? Tady v chatu? Jinak děkuju, že jste se zastavili. Jdem se podívat na to. Na item shop. Já myslím, že to je nějakýho Štefana, já se nejmenuji Štefanu TV. Ty jsi to vzal, Károvec zase. Ty zase dělal někdo prdel, viď? Jen tak, aha. Tohle to je mrtě dobrý s tou kytarou, ale za 800, ty pičo. To je docela dost, no. Tohle mám. Tak napiš vykřičník a nick a přidej si mě. A proč si mě, Karovec, furt vždycky přidáváš? Co ti jebe? To je docela dobrý pickaxe. To mi vypadá docela zajímavě. S tou lepkou. To vypadá docela dobře. Takový pankáč. Hustý. Takový punker. Tady máme Valhalu. Kdybyste nevěděli, co to je, tak se na to podívejte. Ta je dobrá, no. Tahle vypadá dobře. I s tím chlapem za 2800. Proč tady vždycky furt píšou tu slevu? Jako, že to stojí míň, jako, když to nedává smysl, jako já k tomu nemám vůbec nejinak nic koupenýho. Proč tam dávají vždycky, jako, že by to stálo 5100? Jakože spočítaj dohromady ty skiny a tady ty blbosti zvlášť a pak to dá jakože kolik by to stálo zvlášť, jo. To tomu nerozumím, jako. Proč to tam vždycky píšou, když většinou vždycky ten pack je za 2000. Hele, mňamičky mňau. Jo, namění styl, aha. Barvy. Aby si to lidi kupovali. Ne, asi jako když máš... To máš jako když... jak bych to řekl, jako když v krámě máš slevu na to akci. A dají tam special velká tabule akce. Prostě a přitom to je, dejme tomu, jenom o 3 koruny levnější, ani ne. A ty lidi prostě to vykoupí, protože tam už je sleva, je tam akce. To co taky zajímavě vypadá. Ale to strašně obří sekira. Jsou Sorflex. Čau čau. Tyhle krumpáče jsou docela v pohodě. Blades. To vypadá zajímavě. To se mi moc nelíbí. Se za glider. To je k tomu, ne? Jaký čmelák. Ne, to je netopír. To vypadá docela dobře, ale aspoň kdyby byl spíš černý. Černo-červený.
Jo, to by bylo dobrý. Možná by bylo lepší. Tak si z Někárovec přidal, jdeš se mnou zahrát. Dáme viníka. Tady teďka právě bez toho stavění je spíš víceméně o taktice. A taktizovat s tím týmem, no. Než aby každý hantil svoje killy, tak prostě musíš týmovat víceméně hodně, no. Protože teďka, když teďka tady jde o to, že ty když vlastně nabíháš a jsou tam třeba dva, tak bez stavění vlastně eventuálně ty ani nedáš, že jo. Protože dva na tebe naběhnou, vole, se SMGčkem a seš v hajzlu. Si spíš myslím, že spíš teďka to je o té taktice, jak se prostě ten tým domlouvá, no. Že musíš prostě si rozmístit a využít taktický moment, to, co tam je ve využití. Ty vole, koukám, že to budu muset asi ten bot, co to tam spamuje, budu to muset dát asi na delší dobu, protože to tam spamuje furt, koukám. Když se s kámošem, tak se rozdělíme a dáváme highkillovky. Jo, a to hrajete bez toho stavení, jo. Ale ten nick vůbec nevidím, co to je za nick, jako Károvec. Takhle si tě vůbec jako nepřidám, co to je za sračku. A nevím, proč si mě teda nedáš, nemůžeš přidat, ty si mě přidáváš furt a nechápu. Není to moc těžký, keď už to nějak hrát? Aha. Tak já, mně to nejde, to je blbost. Mělo by to jít normálně. A nebo zkus ještě ten nick, co mám na PlayStationu, tady přímo co vidíš, když jsem v lobby. Minulou season jsem vyměnil 4x Sensku. To možný, no, než člověk přijde na to, co mu vlastně vyhovuje. Já furt de facto taky furt to nějak jako eventuálně ještě furt střídám, že nejsem takový rozhodnutý, co mě vlastně vyhovuje. Ale až budu mít monitor, tak to chci zkusit na klávesnici, no. Budu si pořizovat asi monitor. A hlavně, abych měl větší FPSka. Více herců, no. Protože teď mám jenom 60 a jde vidět, že to prostě na ten Fortnite vůbec nestíhá. Je to málo, no. Je to málo. A hlavně nevyužiju ani z půlka PlayStationa, tyjo. Ani skoro půlku. No i když vlastně, on to je na 120 maximálně. Unlocky. 75 unlocky. Nevím, co je 75 unlocky. Ale ten bot mě začíná srát, co to tam furt spamuje. Teď dostanu žiťáka, určitě. Sedmdesát pět herců monitoru mám teraz, není moc good. No, já chci právě trošku dražší. Já jsem si nevyhlídnul právě Samsung Odyssey. A měl by to mít 144 Hz ve 4K, tak uvidíme, no. Tak uvidíme, jak to pofaká. Na PSku přidal.
Ty vole, kdo mě tady má přidanýho na PS-ku je jediný Adam. To nevím, Károvec, no. Ale Adama jsem přijmul, protože to je vlastně nejčastější ten sledující, jako, který furt chodí. Eventuálně, když teďka momentálně nemá čas. Nejhorší je, že teďka já s tím ukazatele nevím, kde jsou hráči a kde jsou boti. Asi nikdo nešel nahoru. Těch beden tady moc asi není, co? Ještě by tady měla být někde nějaká bedna. Tady na téhle straně a není tam. Tady někdo jezdí s tankem, potřeboval bych, počkej, já mám granáty. Jo, on je tamhle vzadu. To nemá cenu. Ale když jsou v tom ty boti, tak jak je dostaneš vlastně z toho tanku? Na to se nemáš až tak dobrý aim, ale mám rychlejší movement a stavení, ale keď máš menší sense, tak s MG na blízko je to top. No však, to já už dávno vím, tohle jsem zjistil, že na počítači máš edity a stavení. Ten delay tam je lepší, než na konzole. Ale když si zapojím klávesnici, jak by to mělo být to samý, ale... Mělo by to být to samý. No ale na to potřebuji mít víc herců, protože když jsem zjistil, že s těma menšíma hercama to prostě nedáš. To se prostě trhá, no. S klávesnicí, když zapojíš a myš, to vidíš. Takový trhavý. Je to takový kvalitní, no. To do mě zase jebe. Třeba bych tu brokovnici, tuhle ne, ale... To nevím, Károvec, no. To zase tak často moc nechodíš, jo. To si tam nedoschaš, jo. Ah! Já myslím, že tam skočím, no. Já jsem tam chtěl jumpnout. Jsem nevěděl, že ten skok je takto malej. No, stává se. No. Do prdele. Ty vole, to dává tolik, jo, ten tank. A teď je dojebené. A už si dává healy. A teď kdyby nastoupil do toho tanku. Já jsem to říkal. Mu ukradl ten tank, tohle se nám stalo taky. Tam byl jeden týpek,
A já říkám Ninusovi, a jo, a Ninus řídil a říkám, hele, já vystoupím a sejmu ho. A on vystoupil taky a ten týpek nasedl do tanku a pak začal nás střílet. To bylo úplně vtipný, jak svině. Používá vůbec někdo snajpu tady? Teď to bude vin. Kikino, dej zahrát? To je moje! Ty vole, jak to, že mě upikexoval dřív? Jak je to možný? No tak jestli stihneš. Nebo přes kikinu. No to můžeš, no. Jo, ona to zapne. To zapne. Ty vole, co se mně stalo normálně? Včera jsem šel z odpolední a teďka nám udělali to, že si musíme odpíchnout přímo jakoby upíchaček, že nemůžeme vypadnout dřív, protože když byl covid, tak jsme mohli odejít dřív z pracoviště jakoby a píchat si až u těch turniketů. A teďka už to nejde, že jo? A já jsem tam byl mezi prvníma, protože jsme končil jsem dřív. A říkám, jo, konečně vyjedu úplně v pohodě, nebudu se muset s nikým tlačit, protože tam vždycky tlačenice jak svině, když se vyjíždí z toho parkoviště. A tam jsou dvoje parkoviště, ne? A já, vole, jsem šel na to blbý, ale dal jsem tam to auto takovou dobu a všichni už tam odjížděli a já jenom kurva. Úplně nasranej, viď. Říkám, do prdele, kde je to auto? A pak jsem si vzpomněl, že je úplně na jiném parkovišti, než co jsem. Tak říkám, takže pohoda, ty vole, že jsem běžel jak debil, ty vole, rychle. Abych byl mezi prvníma a nakonec, vole, jedu mezi posledníma, protože jsem nemohl najít a vzpomenout si, kde mám vlastně auto. To bylo fakt cool, no. Nazdar Ninjus! Čus, mistr! Zdravíčko, jak se máme, Trihard?
Pohoda ty. A nalejnu, já musím jít ještě na odpolední, ještě zítra. Tak už mám volno. Takže jako nic moc. Takže... bude, je tam krásně. A já budu zavřený. A nebudu moc dávat čitom. Budu zavřený jak ve vězení a makat. Jak černý. Ne, už skákat nebudu, jo? Už tady odsaď skákat nebudu. Nebudu takovej debža. Česky jsou nade mnou. To je trapásek. Někdo jede. Oh no, oh no, oh no, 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 no! Tady někdo. Pojď, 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 pojď. Dal dnes vina? Ne. Jsem to před chvílí zapnul, takže... Nedal, no. Jsem tady viděl je střílet, ale kde jsou? Nikdo nevidím. No. Dopiť! Pojď do lovy, bote. Já jsem mu chtěla říct, jestli to nechce líbnout. Kurva. To se nestalo, chat. Nic jste neviděli. Budeš mě news hrát? Pam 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 pam. Za chvilku. No já mám čas jenom do 12, když tak jo. Nazárky kino. Dobrý den. Šli teda Károvcovi. Pa, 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 pa. Já bych si chtěl tu kytaru. Ta je hustá. Se napojí. Napoj se, Károvec, dělej.
Belouš. Říkal, hodil error. Čus. Nevím, co s tím máš, Károvec. Let's go, dáme teďka vina, protože Károvec nás potahá. Já si nechal bych nevíc skoro vyhrát. To je nemožný. Já tady mám ty čipy. Tady mám ještě. Jsem nesebral. Já jsem taky battle pass. Co? Já kiky na dva miny. Teda čtyři. Co kiky na jede, ty vole? Já mám jenom jeden. Jenom já jednu jeden. Korunku. Já jeden. Většinou vždycky, když to tam je, tak pak s kapem, když máme korunku. Vyhrát korunky. Zase bochcávkou. Já se slyšel. Ty jsi ten mikrofon trošku dal od pusy. No. Jo. Ty jsi zákl za nohou, aby to jenom je dobře. Slum si mikrofon. Slyším se tam, anebo sluchátka. To já se to jde jako. Já nevím, kde to má. Kam jdem? Tam, kde to je označený, nebo vy to nevidíte? Ne. Já to označím znovu. Ty vole, nedělej bordel do toho mikrofonu. Jsi dělal bordel? Ne. No, to nechají prostě. To je pěsko, ta pířička. Ty jsi nechudáci. Já ti vůbec se... Rozumíš mi něco? Já vám prskám mrtě. Jako, brdí mu to. Jsem říkal, že, ne, že prská, máš moc nahlas mikrofon, si to sníš. A kde? Nebo sluchátka ti moc žlu, já se tam slyším, jak kráva. Slyši. Nebo to máš na televizi, když se tam mám zvenu strašně. Nebo si mutní night boss a uslyšíš, že ode mě. Počkej, ukáž. Aha, já mám moc jenom od kikiny. Počkej, takže... A Károvec zase letí. Ano. Ne, čistně se lítá ty. Musíš si vyčistit ten... Když se vyčistit, a pak nesložím už nikdy. Složíš. Nesložím, já jsem na tenhle prelevej, na skladání, že? A jim půjde si mě nesložit pořádně. Máte nějakou zbraň pro mě? Stíhačka tohle, jak má být MiG 21 normálně. Co to bylo? To byl asi bot. Jo, to je nějaký bot, já. To je prdel, to je bot. Teď už ale nepoznáš ani bota, že jo? Nebyl si co pomoct. Já ti pomůžu, ale... Já nám žádnou zbraně dopověď. Tady nemáš. Tady máš zbraně. Co je? Já nemám kýkem na zbraně. Je tam nic. Tady je čestka. Už jedu. Šnek bossy. To je big, to je mít. To je moc.
Ty vrtulní noši, auza. Další. To běží, neboj. Ty mají jedno. Co kdo to vydrží? Kde? To bylo pěkný, ne, Ninus? Jo. Jenu pod sem. Počkej, mám bezky. Já si to asi ne. Deset z deseti, nice. To je dobrý hodnocení. Jestli už to máš zaplý, Ninus? Tady tahle brokovnice je top. Ta automatická, ta je nejlepší tady, ty vole. Jo, jsem. Tím zandáš žiťáka úplně v pohodě. Židon. Zdraví. Židon. Přesně. Pořádný židon. Tady máme upgrade, asi zkusím vyupgradit, když máme 1200 goldíčků. Co kolik to máme? 300, to je pohoda. Si dám na zlatou. Kde je ta lama vůbec, jak vždycky bývala? To už tady není. Ale je tady asi byl, to je na Shaker, bych se na druhé straně, ale... Už je dávno pryč. Časy jsou pryč, tady potřebuju... potřebuju ten chip. Tady by někde měl být. Tady nic je. To je kamera. A nevím, jestli to je na střeše, nebo jestli to je dole. To bude asi na střeše. Mám mi 21, tady mám. Kurva. Máme dobrý parkour. Parkour Trnova. Je do budli. Ty vole, že to tam je nebo není? Tam nevidím. Ale píču, já nechtěl střílet. Nebo někde rebut. Ty vole, kde to je zas? To je za blbost. Kde fankola musím, kde je? Pro ní. Tady by měl, ale tady by měl být ten chip, mi to tady ukazuje. Mě pod toho náhodou. Ale slyším ho někde. Takže možná i jiným GPS pomůže maximálně. Ne, to ne. Ty tam není jak jo. Ty vole.
Dobrý, no. Nebo vyhrál tady třeba někdy Apex? Apsex? Ano. Nebudu teď hrát Apsex, protože Fortňáček mě docela baví. No, taky mám dvě se postavit. No, má se stavit, já nevím, nějak prej za 7 dní nebo co. Kam jdem, hoši? Hoši, hošťata. Tady je Nightbossy. Ty jsi našla ještě další? No. Aha, tak já doplním. Pustí ty, hoťata. Štefanu je tu dost. Štefanu je tu dost. Ty jsi Karovec Štefan? Ne. Proč? Jo, nevím. Jako myslím, že jsem tmavší pleti, jo? Nebo co? to bych si nedovolil říct, tohle. No, ví. Karovec. Němu říkají jsem... Karovec Pelo. Velký Pelo! Aha, ten Nightbot. Ne? Jo, dík. Ty jako bys byli šim... To nechceš, já si to vemu. Jo, vzal jsem ji, já jsem ji našel, já jsem ti ji neoznačil. Rychle do zóny, jdeme, tady máme auto, tryhard auto. Sedá, please. Kikino, kde je? Kde je? Karovec, kde je? Ty kouplášový, já jdu, čau. Ale tady týpek! Nebo... To ty jsi vysedl? To ty jsi vysedl? Třeba jen tank? Tak jde na hovno, ty vyhrzí OP. Má on, Karovec, vyměníme auto, máš maskáč. Ne. Jsi maskáč. Ty jsi nastup. Jo, mě tobě dochází benzín, sedej. Sedem. Tobě dochází benzín, Karovec. Ale vem si spidermanský rukavice, Karovec. Jo, dík. Taky musíš kikino něco, hej, proč jde, kam jdete? Zrobět. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Hraješ Gar Turismo, Karovec, nebo co? No, GTAčka jsem dneska vždycky driftoval. GTA. Kikino, postavím, teď jako hrný bug, jo, glitch, koby to je. Jak byl moc rychlej, ale extrémně. Co tam nedostanu pro to asi. Okay, jo, tam je strom. Kde to pokácí? Jako protože by byl na vodě. No, a naskoč na to. Chci jen ten naskočit. To nejde. Tam to na něm. Ha, oni jsou i normálně. Okay. Pak je... Já jsem si bůh a jsem mi blíž, má nevím. Ježi, proč to vážu, mám stát. Vole, NPC jdou po mně! Já bych se musel na NPCčko. Karovec, dáme vina? Můžem. Bacha, auto, jede sem. Schovejte se do keře. Já jsem za šutrem. On vysedl. 30, to je to auto. Jede? Dobře, najít boss. Dík za loot. Tady jsou týpci. Jedu. Ujejm. Měl 6 granátů, kde jsou. Máte někdo opravnu? Že mohli opravit to auto. Bacha jo, tady je další týpek, tady jsou.
Já to neuhlám, granáty byly si. Ty pičo, on má snajpu. Au. Je to vás nebo ne? Nebo začal. Jsem jim trošku ubral, no, ale na sláva. Můžeme se vystřelit k ním. Jeden krek má. Tady, když tak tímhle. Tady je Štefan. Štefan. Já myslím, že jsme v zóně, tak my nejsme v zóně. Co teď? To jsou bez zóny, bossy. Tohle si ve... Já chcípnu. Musíme to něco je... udělat, károvec. Díky, Redet. Co károvec děláš? Fajtím v zóně a na to ještě chci, můžu být po pěti. Jo no. Hoří, musí si koliká ta zóna. A když to tam. Jsme trošku nedomysleli. Já pak jde autnem. Já jsem dead. Štefan mě srazil. Já nevím! Jako to ozměnu, nevím. Kdo přežil nikdo? Nikdo no. Když se dal stavit, bylo by to lepší. To by bylo horší, pro mě. Nebylo, no proto je maximálně no. Ale jsme tady ty děcka taky po tom křově dva by fajtili. Ježiši, jo, bot, to je poschodí do lobby. Jo no. Protože jde s náma Ninius. Ninius potáhá. Jo. S ním dáme viníčka. Bezek už má 33 vinů. 33 vinů, proč 33? Nazar, Mr. Ninius. Jenko zvedne se galetní galem. Ninius bude náš velitel teďka. A vyhraje to. Já bych se dostane kick. Ty budeš Ninus teďka nám velit. My budeme tvoje jednotka a ty budeš náš generál, vereš? Ninus. Dobře, dobře. Takže budeš říkat, až bude fight, co máme dělat. Budeš rozmisťovat jednotky. A pak tam naběhneš jako sám páneček a všechny náš židonc. To je docela dobrý, ne? Dobře jsem to vymyslel, ne? Nightboss, ty bude. Nine. Jaký double play, ty koky. Máte to? Ty máš Ninus už Battle Pass, nebo ne? Máš. A jo, ty vole, musím ještě dát gifnout to, aby ten Battle Pass jsem to zapomněl. Mě taky. Jo, károvec, to si měl být na streamku, bohužel. Tady je, jako to nevíš. Dobře, jdem tam, dobře, Ninus označil, let's go. No. Už je hrozně potichu. Počkej, ta... Jo, tady a pak půjdem tam, dobře. A tam je co, že půjdem tam? Tam je trezor. Okej. Okay. Bacha jo, ale tady je hodně těch botů, co mají dva životy. Nebo spíš shieldy. Proto jde dobrý loot.
Jo, protože to je... Slala. A bacha, hele, ona se umí rozdvojit, musíte zabít hlavní. Musíte zabít tu hlavní. Já mám pojištěný, já mám tank. Tak čo, já jedu. Pičo, Karol, jsi se postral tady střílet, ne? Takže díky, to nejde. Tak ji zabij. Uhodí čučo na hlavu, ne, musím díkat. Míro, no. Chcete někdo míčka? Aha. Kurva. Jedna má krka, jaká jde nějaká... Ale jak to tam naházel a jsou dead? Ty! Teď mám pal granáte. Jdem do ní, jdem do ní! Dobře. Joink. Ne, to je moje! Já jsem ji zabil. Ne, ne! Jo. To je chcanko. Jdem. On je okradl. To mu můj bulpápek. Tak jdeme do toho trezoru. Co je? Nebo jdeme nahoru, Ninus? Nebo jak? Jako, jak to máš teda v plánu? Dobře. Už mám řídit já. Sedejte, hoši. Já ho zpovezu. Let's go. Já nechci být na odstřel. Označ to. Já nechci být na odstřel. To umí někteří představit. Všichni se nás budou teď bát, že sundáme levou zadní. Nevím, levou nohou vykupuje. Jak je rychle ten tank, halo. A kde to je, jo, tady? Jo, najedem tam, hele, co to je tohle zase za to, za sít, no. Tak tady je, pojďte sám. Počkej, tady je nějaká mise nebo něco, ká? Level up mi to dalo, no. Nic si dáš, to je tak, nic si dáš. Ty vole, co tam furt děláš s tím mikrofonem? Už je to docela jebe, ale... Co tam je fajn? Neumíte něco říct? Bacha, ještě dva. Dá se mi to bylo všechno zlé. Víš, tak on, okay. A kde je? Odešel, měl 20 hápek. Já tě jdu revivnout, čekej. To mě právě mrtě baví. A chceš míčka? Mám šest, v pohodě. Nevím, jestli mám vzít bomby. Ty vole, tady tyhle bomby normálně mě pěkně vyjebaly. Já jsem je chtěl házet a místo toho vole jsem si hodil jednu pod sebe a neviděl jsem to a pak jsem to zabil, vole. Hello, SMG. Tady ještě jeden. Chudák, ty dostane dobrý spam. Nevím. A mu pošlu pusinku.
Tohle kapku. Jo. Tady je, to je rybka. Co? Teďka neuvidím, která je lepší. Jsem podle jména, že jo, samozřejmě. Třeba Big Biga. Big Diga. Jdeme do... Počkej, kudy? Takže já jsem si to teďka sežral. Tady pojď, Kikino, nahoru. A tady doleva, a tady doprava, a tady nahoru. Pojďme z hodinu, to a pak nejde necháme. A pak tady dolů. A pak slide. A pak běžíš, skočíš. A pak seš v trezoru. Pak nám všechno vybrali. Samozřejmě. Károvec. Prostě nám musel všechno vybrat. Je to na munici. Károvec, já jsi prdel, jako fakt jsi to musel zebrat, když nemám nic, jo. Asi ti, ti kiknu, ale. No nic si se bral. Když ho splitnul. Ah, to je zůstek. Máte někdo náboje do SMG, prosím? Větě jich mám. Mám jenom pět. No, děkuju. To nechci, snajpu. Škoda, že tady není ta automatická, ta, no, ty vole. Čeho? Já mám 6 míček. Spray jsem si vzal. Třeba ještě do SMG náboje, nemáte navíc? Já mám dva. Dík. Si mám tuhle brokovnici, chcete někdo tuhle epickou brokovnici? Tak se vrať pro ní zpátky. To nejde. Jde, ne. Nejde, tím záchodem to nejde. Kikina nerozhodná, neví co si má vzít. Jo, takhle. Já si jdu totiž to, já potřebuju, je tady někde vylepšení na zbraně. Ty jsi někdy střílel někde tady. Ne, sám. Tady. Někdo tady jede. Autem. Tady. Kde seš? Už odjel. Kde fajtíme? No, nefají spíš. A jo, bejdu. Jak je ne? Do piči, já jsem si měl vzít SMG. No nic, je nahitovaný. Zvedá ho. Haló, zvedá ho tady. Je schovaný. A tady je další, jo. Já ho rozvednu. Ty vole, Károvec, ano, brokovnicí, bí. Jo, trefím. Bacha, tam je, jo, minus 8, no, dobře. Dobře, vy, tak to je v chillu. Ty, ale on to nečekal, on tam do vás stříhal a já ze zadu, trrrrrrr. To je turbo rychlý. Ne, prosím tě, neber mi to, Károvec, vezmi to zpátky. To jsem si vyhodil kvůli tomu, abych to teď nepoužíval.
Jo. Počkej. Jo, pro drop. Počkej, ale musíme společně, ne? Že jdeš pro drop. Já si tady jde. Nech to mi běží. Pojďme. Ale tady někde jsou cápci, si vidím, ne? A jo, jsou daleko. Kde je ten drop, Károvec? Jo, tady, tak jdem pro drop. Pojď, Kikino. Musíme jít společně, společně musíme jít. Nes potáhá, kolik má killu. No, nes má ten kill potáhá. Dáme v hlavě, mrdáme. Mrdáme. To dáme. Tady je ten drop, už padá. Můj drop, můj drop. To je náš drop. Ty jsi pej. Takový shit z toho spadl. To se ani nevyplatilo, ty vole, tu námahu normálně. Ale tam je tank? Tak ho ber, jdeme pro tank. Ale nemám to na opravu. V tom jsem ještě neseděl, v tom kulometu. Proč jedeš tam? Já nejsem, ty potřebuješ pomoct. Já nevím, Ninus, ty potřebuješ pomoct. Jedu, tak sedej. Ať jedem všichni. Jde pedne. Tak jeď zatím, on má trampošku. Tady máš ještě tak trampošku, jo? Já taky jdu rychle najdu, když ty všichni vystoupili. No... Ono tady jde o to, že když jsme mohli dostat i snipe tam. Jsme byli na odstřel. Ty máš auto? To je docela rychlý tohle auto, můžeš přijet teda pro mě. Počkej, to nejsi ty, to je týpek. A já říkám, můžeš přijet klidně pro mě. Jde. Vidím. Odstřel ho, Károvec. Odstřel ho. Já nevidím, že je moc rychle. Ty vole, jede to ale docela hodně rychle to auto. Ty to vyjede všechno s těma kolama. Dobře. Mám tady auto, že? Já mám tank, hej. To jo? To je právě dobře. Že nás budeš ochraňovat. Jedna z deseti. To pro ní bylo tamhle teďka. Rachejtle. Rachejtle. Ale upgradeu si vylepšit tu. Ale Ninus, ty jsi hrál s touhle brokovnici nebo ne? Nemám, nemáte na vylepšení? Tamhle nahoře jsou týpce. Tuhle brokovnici. Kilo? To dostali za kilo. Děkuji. Takže nemám sápky, já mu to budím myslet. Karovec, co děláš? Střílej! Bombardu. Počkej, ještě Ninus jsem naskočil. Sedej, Ninus. Jo, nasaď na to tady tu blbost. Jde, hoď to na to. Hoď to na to. Kdo to vzal? Hoď to, Kikino, na to. Nice. Sedej. Jdem na ně, najedeme přímo na ně. Co ty teď nahoře? Tak,
Ty vole, já se netrefil. Kde je? Tady je, dobře. Kurva, co to je? To nevím, co tam jezdí. No prosím. On mě chce nasednout do auta. Já nemůžu, já musím sejmout autem. Ale on zdrhá. Ty vole, prosím. Jo, aha, ty jsi tady. Ty vole. Už je ten tank. Ah, průkovnice mě zachránila. A tady to máš, ty LSťákovej debžote. Jo, prosím. Ty tank ten je sam pofajtí, pofajčí. Pofajčí, ne, to je milo. Ty vole, Ninu zandal vina, let's go. Já. To je docela dobrý, ty vole, 5 kilíčků. A kolik mám já? Já jeden. Já mám 4, nice. Mně se to buglo? Ne, dobrý. Let's go! A teďka musíme dát vina s korunkou. A jak se to teda Kikino zazdá ochcat s tou korunkou? Řekni mi to. Musím. Jak jste to letěli na tu slouhu? No. Tak jeden bude na most, tam jak je vedle. Druhý bude na benzínu. A třetí a čtvrtý jde na slounovou. Tak jak se slounová, ten, co je na mostě, musí najít opravovátko na tank, benzín, jakoby v kanistru, jo. A když má každý z nás opravovátko, tak je to lepší, a i benzín, jo. A jsi furt neustále tankuš, jo. A mezi tím opravuješ a tankuješ. A tankuješ, tankuješ, tankuješ. A pak tankuješ. Si děláš prdel, to jde takhle, jo. Jo, to taky dělali. Kam jdem? Co mě poser. Kam jdeme, any news? Dej tam minutku, hned jsem zpátky. Jo, tak my jdeme zatím třeba semhle. Tady to nemám prozkoumané. Nebo počkej, kam že mám jít? Aha, tak ne, tak semhle. Potřebu ještě jeden čip najít. Čipa Dale. Ale já dva sebral, ještě poslední jeden tam je. Jsou tam tři dohromady. Jaký jsem pořád nemám ho. Jenom chci koupit. Tak komu to zakázala. Tak já jsem si po té kupavý moci dotíš. Kasička rozdělí toho celou a si peníze koupit svý maxi. Jo. V-boxíčky. Cože? Sniper, jdu dát no scope, let's go. Jo. Ty ta spadla tak nádherně. Pěkná, pěkná, pěkná. Tady je jaký nějaký týpeček. Je nade mnou a tady je jeden. No pro vás to. Dej mi to bigo, prosím. Tam dáváte pickaxe? Ne. Já nemám žádný shieldy. Uj, ten co mám.
ještě tady jeden, potřebuji pomoct. Už opravovat to. Ještě já tu. To lívnul, proč nepoužil tu brokovnici, aby mě rozstřílela na hovno. It's a coconut nut, it's a joy, but it's the coconut tree. Proč jsem ti, Karolec, nerozuměl? A zase... Zase vysáváš? Ty vole, kde je ten čip posranej? Doma. Ty sklidím to dřevo. Že si nemůžu přiblížit. A teď jsem tě označovala tady dole, že to už jsi se drál. Kde? Tamhle, když to komu. Kde vyklidí, jo, takzvaně. Ale když tak jsem označil lama. Takže právě nevidím. Ale já jsem tě tady někde označovala na jednu. Tady já ani nevidím na mapě, on by měl být tady hnedka poblíž. Tady jak jsem to označil. A kde to ukazuješ? Jo. Ne. Tady. Dej to pryč, to označení. Jestli se mi to ukáže. Buď se mi to zdá, nebo to ukazuje tady venku. Kaš? Ne. Se za pičovinu teda. Podívej, kde to ukazuje, vidíš to? Jo, já chci biga. Ten čip tam nemůžu najít. By se mě měl ukazovat, že už na mapě. A nic. No tady prošel celý, tak já nevím jak to. Co se za ptákovinu zase. Ne, jestli budeme brát tank, až bychom dali tank právě s tankem. Já mám jedno opravovátko. Jo, vyzkoušíme to, jak to Kikina říkala. Mám vzít teda opravovátko? Jo, vem to. A ještě benzín si říkala, ne? Nevidím ten čip. Čip a Dale, ty to znají.
Jede už zóna. Tak příště. Příště to najdu ten čip. Kde ještě potřebuju? Ještě tady. Musíme najít tank a musíme jít sem. A co? Ti rozumím, Ninius. Tak jedem. A Ninus si dá rámen, ano. Máte tank? Let's go. Tak máme všechno, co jsi říkala Kikino, že potřebujem. Já budu klidně řídit, mě to je jedno. Kdo řídí? Tady je tank vs tank, běžte do toho. To mě rozjebat. Kdo řídí? Minus. Rozjebejte na hovna. Jeden knok. Dostal mě, zase elestiákovej debžor mě dostal, ty vole korunka, ne, Károvec, dělej něco! Dělej, zvedni Ninuse, běž za ten kámen. Ty vole korunky! Ne! Ne, na ně se vyjebte, běžte nás revivnout, nebo to zmizí. Já se podívám, kde to je to. Tady nás můžete revivnout. Zdrhejte ho tam tuď, serte na to. Vem si kikinu jenom gany a běž. Dostaneš, Károvec, běž ho tam tuď pryč, dostaneš žiton. Oni mají dobrý aim. Ale revive byl tady hned, dobrý no. Už zmizely ty korunky. Oh no! 4 tam byly, ty vole. To aspoň zbraně. Oh, to je od ty týpky. Tohle je mlíkováč, jo. To je brokovnice, dlouho měl.
když tak máme po tanku. Já vyzkouším tu dvou. Máte někdo do brokovnice nebo je? Jo, to brokovnice tam není. Kolik má damage? Je tady, ale 120. A tam ta má, ta automatická má 100, no tak to má jenom o 20, to nemá moc jako. Takovou moc nemá, no. Jsem myslel, že bude mít lepší power, co to je? Všechny vás tady vítáme, aťa paťa. Ty za námi žiton. Já nemám korunku. Jsem noob. Kde seš to až není news, jak ses tam dostal, takovou dálku, tf. Čo, na high ground. Au, já jsem mrtvej. Tady jsem na tý hůře vedle. No jo, to zněl počkány news, moc trihardíš. To je špatný toto. Já pojďe mám. A kde jsou, označte aspoň, já je nevidím. Aha. Kurva, oni mají tam tu boukačku. No, protože mají tady tu zbraň debilní. 27, 27. Korunka! Kdo jí má? Nahoru. Fakt, označuj. Do píči! To je sračka, ty vole. Co jsi nějaký Němec? Hej! Chtěla utíct normálně. Nejde takhle do kolečka, bych co ani udělal. Ukáž, jde to? Tady to dej. No však jo. Fak jo. Nemáte někdo náboje, prosím, do bullpupu, nebo jak ono se tady jmenuje? Jak ono se tady jmenuje? Slon Striker. Jsme na háji. Máme mi. Tady týpek. Tady jsou týpci, jo? Jaj!
děkuju za korunku, let's go, dva viníčky. GG. Máme dalšího viníka. To je krása. Cože jde? Jde šlapex. Jde upsex? Mm-hmm. Károvec. Jde se apexovat? Upsexovat? Dobře. Tak dáme trio. A mně se to baglo. No dobrý. Ne, není to dobrý. Tak čus, no. Tak čus, Károvec, a dík za hry. Co jsem to lívnul, jo, teda. Jo. Ale ten čip mě nejde do hlavy, že tam není, ty vole, já to nemůžu splnit, to mě jebe. A máme 20 bodíčků, co si otevřeme. Žebivý baky. Ne, to ne. Tohle mám otevřený. Pič, jaký dra... Taká je motorová pila. Jaký dřevorubec. Jo, ty řezáky nasadím na rukou. Ten pankáč? Si ho koup. Ty už nemáš omemaky? Jdeme zandát trio viníka. Let's go. Yeah. Jak to? Jak je to možné? Jak se to stalo? Jo, rozej to kikino. Zlatej plešoun. Já je má strašně moc široký ramena, tyvo. Jo. To je tryhard skin. Že by další viníček, on je news hi-fi. Co děláš? Jak to? Počkej. On to možná asi to... On to možná mačkal. Jo, dej mu! Když tady troubit s trubkou. Kam jdeme, Trihard? Další win. Už to cítím úplně. O, tak to nebude win.
Tam dostanu přes píču, tam to je moc tryhard. Moje korunka, za to přece nestojí. Jdeme někam jinam, ne? Počkej, kde já mám ještě si získat? Tady. Tady mám taky jednu poslední. Tady je všechny rozřežu. Mají nějak blbě udělaný, ne? Ono se ta pila tupí. A kde je ten čip? Čip a ne. A už ho vidím. A tady ho vidím normálně. To není možný, že na ty pile ho nejde vidět. Tady by měl být přesně. Co? To je v prdeli. Tady ten čip ukazuje. Jo, mám ho. Čip a ne. A kde je Ninus? Ty jsi vzala kartu, nebo ne? Kikino, počkej na mě. Já nemám tu brokovnici automatickou, to je na hovno. To dostanu žiton. Vy se všichni dead? Ty vole, tak mě nic jiného nezbývá, než počkáš, že odejdou. To mě vyspamujou. Spamujou tam, viď? No, tak určitě mě nešimrali po vlastně. Nešimrali tě trošku, jenom drobátko. Jenom drománu. Hele, vypíšu na ně odměnu, oni se budou bát a utečou. Jenom pane bože, jde nějaký trihát, rychle zdrháme. Ticho, Kikino. Karboš z kaší, to chci. Jedu za Ninisem. Karboš z kaší. Ale už jedou do hajzlu. Ne, nejdou. No. Do piče! Ty jak mě můžeš dostat s takovouhle sračkou, debilní? AKčkem posaraným.
Tak. Ty vole, proč se to seká ten stream? Já to jebu. To je normálně... Co s tím internetem tady je, ty vole? To běží normálně, já nevím. Nechápu. Podívám se na to. To má Ramaš 34, 31, no, tak o kousek to má jenom. Není zas tak velký rozdíl. Už ta senzitiva mi dělá asi problém na střílení teďka. Musím se změnit sensku určitě. On to na gamepad moc asi rychlý. Ne. Můj aim. Mám dvě brokovnice. Za aim. Ty pičo, já jsem celé kurva. Tady zažrané. Děkuju za follow, vítám tě tady. Kaap. To je Kaja. Ty že neřekl, to je Kaja. Je to možný. Nějaká zrada. Co tady prodává? Tuhle snipu jsem ještě neměl. Vyzkoušet, co umí.
Co tam ukazuje? Co za šipku jako? A ukazuje nepřítele nebo? Na mapě. Nevíte někdo? Ukazuje, kde je další zóna. Aha. OK. To je super. Tak tohle zase je docela dobrý, že víš dopředu. Proto se jmenuje Stronsko. A nemůžu najít zase tu Česku. Není ani auta. Od jaký season hraješ Cup? Kundo Sisel? Tfa, co to zase je za nick, ty vole? Ale nyní už já budu muset to... Já dohraju tuhle hru a... Budu muset už končit. Já se musím chystat do práce. Dáme zítra. Si budeš mít čas. O druhý season, takže Trihard. Takže pan Trihard. Jak ne? Kecáš. Jsou hubičky, si dám aspoň. Autíčko. Aha, tak nic. Myslím, jsem, že budu mít auto. Nemám SMG. Sakra. Ty vole auto. Jen to ne.
Ještě za mě jde do práce, vůbec mi nechce. To bylo. Jsem zavadil snad nebo co? Ty žádný SMG? Kdyby se mě hodila ta bouchačka, by vidět krásně na ně. Pičo. Škoda, no. Poslední tři. Co se dá dělat, no? Tak se mějte krásně, díky, že jste tady byli a že jsme zahráli něco, pár viníků jsme dali, díky Ninu za potáhání dneska a užívejte zbytek dne. Čus.